Zdravím vás u svého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to budou takové návraty. Bude to o dezinformacích, to tady je neustále, to tady točím. Pak to bude o zadlužování České republiky, to se k tomu také vracím pravidelně. Z těch dalších rubrik vám něco řeknu o investičním životním pojištění a jak dopadl u ústavního soudu. Ale než se do toho pustíme, opět připomínám, blíží se, blíží se ten živák bude už příští čtvrtek, ne tento, ale příští čtvrtek od 20.00. Tak si připravte otázky, témata a ať se do toho můžeme pak vrhnout ten příští čtvrtek. Tak a dneska se vrhneme do 22. dílu. A protože v tom veřejném prostoru se neustále vrací debata k zadluženosti České republiky, toto zejména zdůrazňují politici pěti koalice a některá média, tak jsem si pro vás připravil takový graf. Tak, když se na ně podíváte, tak tam krásně vidíte, jak se, to, jak se to, vyvíjelo od roku 1993. Postupně vidíte, tady vedle mě, jak to zadlužování rostlo, rostlo, rostlo. Zastavilo se v roce 2012 13 pak je to na stejné úrovni, dokonce tam je malinký zoubek jako směrem dolů, kdy se snížilo ten státní dluh. A pak je ta e, poslední, ten, ten, červený, ten červený rámeček, to je rok 2020, kde to narostlo kvůli covidu. Rok 2021 tam není, tam to narostlo o další půl bilionu, dneska je to 2,5 bilionu, je to zadlužení opět kvůli covidu. Ale když vidíte, tak ta zkratka, že hnutí ano zadlužilo tuto zemi, tak je opravdu nepřesná, polopravdivá nebo dokonce lživá. Když se podíváte, tak by to znamenalo, že od, od vstupu hnutí ANO do vlády, to znamená v roce 2013, tak by to muselo jít také neustále nahoru, jako to bylo mezi roky já nevím, 2000 až 2010. Ale to se, jak vidíte, nestalo, tam se to úplně zaseklo. Ten nárůst tam je jenom kvůli tomu covidu. Nic jiného v tom není, protože tam vidíte ten obrovský skok. Tak, a proč o tom mluvím, protože se z toho stala v poslední době mantra. Tohle nemůžeme, protože zadlužování. Tohle nemůžeme, protože jsme e, předlužený, protože nás zadlužila předchozí vláda, ano, a podobně. Takže e, mě to nedalo. A udělal jsem ještě jednu věc. Vzal jsem si, jak se vyvíjí dluh nejmocnější, říká se i nejbohatší země světa. To jsou Spojené státy. Tak a teďka tady teď to půjde i přes země na chvilečku, jak tam takhle se míhají ty čísílka, vidíte to, jo? jak tam jako krásně jako běží na, na té vteřinové bázi. Tak tady vidíte, že ten dluh spojených států je skoro 30,5 bilionů dolarů. Tak a teďka si uděláme teda pár čísel, aby jsme to porovnali s naší Českou republikou ve vztahu k její velikosti, ve vztahu počtu obyvatel. Takže Spojené státy mají 336 milionů obyvatel, my máme 10, takže jsme 33,6krát 33 menší. Ten dluh je tam přes 30 bilionů. Když si vezmeme, že dolar je 23 korun, tak jsme někde na 690 bilionech. Když to vydělíme tedy tím e, naší velikostí, to znamená, že my jsme 1 k 33, ve, ve stavu k Americe máme jenom 10 milionů e, občanů, obyvatel tady žije, tak jsme na 20 bilionech CCA. Takže náš dluh na počet na obyvatele by měl být v porovnání se Spojenými státy někde 20 bilionů korun. Doufám, že jste to stíhali, když tak si tu sekvenci dejte znovu, ale já jsem šel jako logicky. Přitom ten náš dluh je 2,5 bilionů. To znamená, je 8x nižší na obyvatele, na počet obyvatel, ve vztahu ke Spojeným státům. Jo, to je realita. To je realita. I přesto tady budeme dnes a denně slyšet o zadlužování, které zamezí všem různým opatřením. Často třeba plošným, já obecně nejsem zastánce plošných opatření, ale když jsme v bezprecedentní situaci a skoro každou druhou věc tady se vymlouvá vláda na Ukrajinu, no tak tím říká, že jsme v bezprecedentní situaci. Že jo, jinak by se na tu Ukrajinu nevymlouval. Tak ale to chce taky bezprecedentní opatření, často teda i plošné opatření. A tomu se brání a tam je ta mantra to zadlužování. Tak proto tenhle ten graf, tohle číslo a srovnání se spojenými státy. A jdeme dál, druhý návrat. Boj s dezinformacemi. Tak, přišel mi od vás jeden tip na dvojí metr, já za ně moc děkuju, protože je 6 let starý. Jde o 6 let starý tweet Ivana Bartoše. Napište senátorům: Nelíbí se vám, že by mohlo ministerstvo Andreje Babiše rozhodovat o tom, na jakou stránku se dostanete a na jakou ne? Myslíte si, že právo na informace patří mezi základní pilíře demokracie? Souhlasíte s tvrzením, že odpovědnost za obsah má ten, kdo jej vytváří, nikoli ten, kdo jej přináší? To skoro bych řekl moje slova. Dejte zákonodárcům najevo svůj postoj k jejich cenzurním snahám podpisem. Jakmile blokování stránek začne, těžko už někdo získá přehled nad tím, co a proč je blokováno. To je normálně jak návrat do budoucnosti, tohle, nebo do minulosti. Nyní však máme šanci Senát přesvědčit a návratu totalitních praktik na naše území zamezit. Napsal Ivan Bartoš 25. dubna 2016. Střih, teď se Ivan Bartoš stal ministrem a najednou mu blokování a takový ten, já bych skoro řekl, falešný boj s dezinformacemi nevadí. To je zajímavé. A přitom politik by měl dbát na, na nějaké své konzistentnosti. A v tomhle tom si myslím, to se netýká jenom Ivana Bartoše. A to se třeba týká i, i přímo pre premiéra Petra Fiali, který také říkal, že bude, že i v kampani, že bude proti omezování svobody slova. Pamatujete si, co se říkalo u Rouše, když jsme měli, když byl covid, že to je náhubek, aby jsme neříkali svoje názory. Takže najednou, když jsou ve vládě, tak se to hodí, a zase se to samozřejmě hodí na, na válku na Ukrajině. Ale proč o tom hovořím? Jednak proto, že vám děkuju, že mi posíláte takovéto tweety, takový vlastně návrat do minulosti, který krásně nasvítí ten dvojí metr, který vlastně už dneska žijeme deně. A ty oponenty to štve, proto, mi to, proto si země dělají srandu. Dvojí metr, dvojí metr a tak dále. Ale já o tom mluvím proto, že u těch dezinformací se vlastně už probralo skoro všechno. A, a, ty, a, ten protest vůči tomu, jak se to dneska děje, je, kdo to určí, kdo bude ten arbitr, proč to nedělá soud, co je to vlastně ta dezinformace. Teď je to dezinformace, za rok se to může ukázat jako pravda. Jo, prostě tohle všechno je hrozně citlivý. Ale zapomněl se, a já se k tomu už nebudu vracet, protože už jsem to tady recykloval xkrát, ale já se vrátím k jednomu momentu. A to je, kdo, nebo kdo bude vybírat, jaké věci se budou ověřovat. O tom se nemluví. Jo? My mluvíme furt o tom, kdo to rozhoduje, proč to nedělá soud a tak dále, ale jaké ty věci, kdo vybírá, kdo určí Tady na tohle se budeme soustředit, jestli to je dezinformace a tohle to necháme být. Tohle si nebudeme všímat. Protože já si zase všímám toho, že některé ty dezinformace, jak se říká stokrát opakovaná lež, se stane pravdou, tak některé se nechají ladem. Nejčastěji takové ty informace typu agrofertizace, zaměstnanci agrofertů, všichni jsme zaměstnanci, hlasujeme podle toho, jak chce majitel a podobně. A to, to, jsou čistokrevné lži. Jo, když se na to podíváte, odkud, z jakéhokoliv úhlu pohledu, není to pravda. Není to pravda. Když se podíváte na jednotnost hlasování klubu ANO, tak je v tomto volebním období rozhodně menší než jednotnost všech pěti klubů koaliční. Když se třeba podíváte, jak jsem hlasoval já v minulém volebním období, tak jsem měl jednu z nejmenších schod se svým klubem. To znamená, když jsem měl jiný názor, dáň třeba zrušení daně z převodu nemovitosti, tak jsem hlasoval jako minoritní poslanec jinak. Takže není to pravda. Není to pravda. Agrofertizace, co to je jako státní zprávy, ať ukážou přesně ty jména, které přišly z toho agrofertu. Jo, když už, teda, když už jdeme po těch dezinformacích. Ale to je zajímavý takový prvek, že to mě napadlo, že prostě některé věci na některé se ty elfové zaměří, aby velmi agilně, aktivně řekli, toto je dezinformace, bacha na to, ale na některé, ty, některé nechají plynout. Takže to je hrozně důležitý aspekt, nejenom kdo, ale co, co se zkoumá, co se zkoumá. No a k tomu stačilo mi pár vteřin, že těch věcí, když se podíváte na Twitter, na sociální sítě, je furt, furt se to točí dokola. Tak já jsem sem vzal jednu, mohl jsem vzít jinou, ale fakt mi to zabralo půl minuty. Jindra Bráza, chápu správně, že někdo, kdo kryje Andreovu špínu a zvedá ruku podle pokynů, mluví o tom, jak je někde sekta. Pane Nachede, nepřijáníte to trochu. Já chápu, že vám šéf říká, že cokoliv melete za kraviny, pořád je to marketing, ale i tak, co nějaká sebeúcta. Jedna léž za druhou. Léž, dezinformace a tak dále. Jaké Andrejovi špíny? Ukažte konkrétně, jak já zvedám ruku podle něho. Má tím na mysli třeba, že klub hlasuje jednotně podle toho, jak takhle před tou lavicí zvedá ruku ten předseda klubu, no tak to je normální. To dělají všichni předsedové klubů. Všichni. Tam vidíte Marka Bendu, Jana Jakuba, když tam, když tam je jako předseda Marka Výborného. Podívejte se na záznamy z poslanecké sněmovny. Ne, ale bude se to určovat jenom, že všichni zvedáme ruku jako Alena Šilerová. To je přesně, mimochodem, dvojí metr a přesně ta dezinformace. Eh, tak, co tam píše eh, dál, cokoliv melete za kraviny, vidíte taková ta agrese, melu, melu kraviny, pořád je to marketing, ne, to je přece, to je přesně vidění těchhle z těch lidí, jo, ale tady, dobře, tady to úplně není to, co já jakoby popisuju, není tam, není tam ten agrofer, a tyhle ty věci, ale, ale vlastně vyvolává to dojem, že ano, je sekta, poslanecký klub je sekta a hlasují všichni jednotně, nehlasují jednotně? Za prvé. Za druhé, za druhé tam máme nejvíc jakoby těch minoritních hlasování v tomhle v tom volebním období. Podívejte se na ty statistiky. To znamená, že to není pravda. Není to pravda. Ale vyvolává to dojem. A teďka já se ptám, kde jsou ty ověřovatelé té pravdy? Tohle to ověřovat nebudou, no protože to je jedno. Prostě ano, má nálepku, tak ji necháme tu nálepku. Fajn, tak já v obraně v tom případě budu říkat, za váma stojí Soroš, jak se vám to asi bude líbit. Jo, je to ve stejné logice. Jak se vám to bude líbit, když já budu říkat: Soros, Soros vedá vaše ruce. Soros vám platí přes neziskovky vaše aktivity. Tak to budu dělat. Tam se ale obávám, že už nastoupí ti elfové a řeknou: Pana chrl, že? protože Soros tady zatím nestojí, protože to bylo tak a tak a tak. Ale tady to najednou nevadí. Takže tolik jenom poznámka k tomu. Poslední věc. Jo, jinak, mimochodem, příště vám ukážu takový ironizující weby k tomu boji s dezinformacemi. Takže to je takový ten právní český humor, který, který mě baví, já vám tady ukážu e, takové dvě stránky. E, jinak minulý týden proběhlo jednání Pražského zastupitelstva. Tam byla celá řada důležitých věcí. My jsme na základě impulzu od nás opozice, se koalice konečně chytla za nos a vytvoří nějakou pracovní skupinu pro pomoc Pražanům postiženým tím neustálým zdražováním, jde zejména o pomoc pro seniory, matky nebo otce, samoživitele. Potom jsme řešili hůře dostupné, dostupnou potravinovou banku, která teďka docela jako jede, je to docela důležitý a důležitá pomoc pro některé lidi, ale je jenom na dvou místech v Praze nebo blízkém okolí, navíc vlastně obhospodařuje Prahu a střední Čechy. Takže tohle jsme probírali slučování sociálních služeb a celou řadu dalších tisků. Bohužel to všechno, bohužel to všechno e, zastínil koněv a odejmutí, odejmutí čestného občanství. Takže e, je to přesně tak, že m, ukazuje se ta priorita této koalice. Místo pomoci živým, e, tak si bude koalice honit triko tím, že odejme čestné občanství mrtvému. Jakkoliv rozumím tomu symbolu, ale je to o těch prioritách. A nechť voliči, občané na podzim zhodnotí, jestli ty priority současné koalice v Praze jsou správné či nikoliv. V této rubrice pro tento týden to bude o milostivém létu, ale jiném, a o investičním životním pojištění. Tak pokud je o milostivé léto, tak příští rok, já bych to ani nenazýval jako milostivé léto, ale že se vlastně to, co dneska znáte, to milostivé leto, že se to bude týkat i daňových a správních exekucí. Protože tady celá řada dluhů, které vymáhá zejména třeba zdravotní pojišťovny, některé své pomoci nebo daňové úřady přes jiný způsob, přes jiný způsob vymáhání, než je ten soukromý soudní exekutor, pro který platí to milostivé léto. No a my jsme se bavili o tom, že je vlastně nespravedlivé, že v momentě, kdy třeba typicky u zdravotní pojišťovny jeden druh, dluh vymáhá přes soudního exekutora, tak to spadá pod milostivé léto a když to, vy, když to vymáhá své pomocí, tak to tam nespadá. U daní je to v zásadě jakoby podobné, když ty daňové úřady si to vymáhají sami, ne, nejedou přes soudního exekutora, tak to pod milostivé léto ne, nespadá. Nicméně furt to jsou vlastně dluhy vůči veřejnoprávním institucím. My jsme to původně vlastně se uvažovalo teoreticky, že by to dalo i do toho milostivého leta dvě, jenže to znamená, že by to šahalo i do daňových zákonů a podobně. Bylo by to komplikované a nebylo, ne, by jsme schopni to přijmout jako rychlo, tak jak to milostivé leto dvě. Které mimochodem přijde na řadu v poslanské sněmovně 1. června. Tak, takže tohle je jenom základní informace, že by něco takového mohlo být příští rok a já vás zase o detailech budu informovat. Ta druhá informace je rozhodnutí ústavního soudu kolem investičního životního pojištění. Ústavní soud prolomil tu promlčecí lhůtu u těch spotřebitelských sporů vůči těm nemravným praktikám okolo IJP, který konstatoval, že ta promlčecí doba, ty tři roky zpětně, a to pak vysvětlím, že není. To znamená, to je pro spotřebitele dobrá zpráva. Co je to investiční životní pojištění? A já jsem o tom napsal psal i kapitoly ve své knize, protože to je věc, která je tady na dlouhou trať a já to za problematické považuji od začátku. Tam na začátku byly problémy s výší provize u IJP, až dvouleté pojistné. Které ovšem ten klient ani nevěděl. Potom tzv. přetáčení smluv. Potom nízké pojistné plnění. že to IŽP je investiční životní pojištění, je to pojištění, ale zároveň my jsme viděli smlouvy, kde, kde to pojistné plnění bylo buď 0, třeba 10 000 při, v případě smrti. To vůbec nedává smysl. Pak je to tzv. bulharská kon, konstanta, jsme to nazvali při odkupné. Když to předčasně skončíte, tak máte dostat nějaké odkupné a najednou to bylo o 15% nižší u některých pojišťoven, tak jsme to nazvali konstantou. Tohle to všecko dohromady rekrutuje to, že to IJP dost často ti spotřebitelé si na to stěžovali. U finančního arbitra žalovali to, dostávalo to před soud a podobně. A soudy často konstatovaly neplatnost té smlouvy a že ten klient má právo dostat peníze zpátky. No, a ty pojišťovny tam právě namítali tu promlčitelnost. To znamená, vrátí ty peníze zpátky, ale pouze dva nebo tři roky zpětně. Tak a teďka ústavní soud řekl, že to promlčení ne, že, tak, že takhle se na to dívat nedá, protože ten klient to nevěděl. To by musel objektivně vědět, že, to, že ta smlouva je neplatná a, a furt plat, to nedává smysl, že jo, furt by platí, furt jí pokračovat. A pak by možná e, to dávalo smysl, že to je jenom poslední tři roky. Takže v tomhle jsem ten ústavní soud, ústavní soud dal jednoznačně najevo, že tam takováhle promlčecí doba není, respektive, že ty jednotlivé soudy nižší instance to musí zkoumat detailně, jestli ten klient to mohl teoreticky vědět nebo ne. Tak, co z toho pro mě vyplývá? Jednoznačně. Kdyby tady byl institut hromadných žalob, tak bychom se tohohle z toho nedožili, tak by k těmhle sporům vůbec nemusel dojít. Protože zrovna typicky IJP je typický spor, který je jak přes kopírá, Ty smlouvy jsou tam podobné, některé úplně stejné. Když se prostě ty klienti dají dohromady a byl by to spor ne jednoho nebo několika jako individuálních klientů, ale desít, desítka tisíc, desítky tisíc lidí v jednom sporu, tak by to hodně kultivovalo to prostředí u nás ve vztahu ke spotřebitelům. Takže já jsem vyzval vládu, aby mi do konce června dala jako odpověď na to, jestli teda ty hromadné žaloby dají do poslanecké sněmovny nebo ne. V případě, že nikoliv, tak já jsem připraven ten původní návrh toho hromadného řízení, to znamená institut hromadných žalob, který předložila ještě předchozí vláda a tato vláda to vzala zpátky, bylo to jedno z prvních dílů, tak to e, načí z poslanecké sněmovně jako poslaneckou iniciativu. Pokud se tak stane, budu vás o tom informovat. Začneme jedním jediným slovem spisovatelky americké fantasy spisovatelky Mercedes Lekejové, která se dostala, dostala do problému, takže byla dokonce vyřazená z nějaké konference. Normálně, kvůli jednomu slovu, že totiž použila slovo anglický kolord. A to je údajně rasistické. Protože by měla použít termín off-color. A teď pozor, to zdůvodnění. Rozdíl mezi těmito dvěma termíny spočívá v tom, že výraz color vymysleli lidé bílé barvy pleti, aby se odlišili od ostatních. Je proto považován za termín vyjadřující nadřazenost a útlak. Zatímco termín off-color je naopak termínem, který vzešel přímo od těch, kterých se týká. Tak prosím pěkně. Takže spisovatelka v nějakém online setkání použila toto jedno slovo, čímž pádem si podepsala Ortel, oni ji vyřadili z konference, tím to končí na Pro rubriku Dvojí metr jsem tentokrát vybral dva tweety. Tak, první napsal Hugo Stiglitz. Ty radši do hospody nechoď, mohl bys také přijít k újmě mi odepsal, představte si na to, když já jsem napsal takový nevinný, fakt jako nevinný tweet o tom, jak se zdražuje to pivo, tak jsem napsal, že pro pivaře to je hrozná zpráva, pro politiky nebezpečná, pro politiky pivaře katastrofální a pro mě, který jsem abstinent, je očekávatelná. Jo, takže žádný nic, jako žádná nějaký vymezování se vůči vládě, to já fakt nedělám v každém tweetu. Jo. Já tím opravdu tím nežiju, tímhle s tím. No a i přesto, mi tady Hugo Steglitz e, napsal, abych do hospody nechodil, mohl bych přijít mě, tak. A teď si ten dvojí metr, jo, teď si představte, že by to napsal příznímec hnutí ano vůči politikovi e, pěti koalice. No to by byl. To by bylo zaprvé kňourání, kňučení, stěžování si, jak jsou, e, jak jsou fanoušci hnutí ano, voliči, příznivci, jak jsou agresivní. A tady Prostě ukrajinské barvy, samozřejmě, to jsem si mimochodem všiml, že spousta lidí má ukrajinskou vlajku u sebe na profilu, na fotce a jsou to často, neříkám vždycky, jo, ale jsou to často takový ty fakt jako neagresivnější. To znamená, oni jsou na straně toho slabého proti tomu útočníkovi, ale sami by útočili nejradši vůči někomu, kdo má jiný názor. Tak tohle je za mě jakoby dvojí metr, jo. zvlášť když tito lidé ze sebe dělají, tí, že jsou těmi tí, lepšími. To jsou ty lepšovoliči. voliči, bych řekl. Jakoby, jo, oni jsou přece vzdělanější z těch velkých měst, vědí, koho volit a taky vědí, komu dát jako do držky v hospodě. Jdeme dál. Marian Jurečka. Napsal tweet. K dnešní debatě na TV Prima. Vždy jako politik dostanu informace, s kým jdu do diskuse a kdo v diskusi bude vystupovat. Pro dnešní večer bylo avizováno dva zástupci vlády, dva opozice. Těsně před vysíláním jsem se dozvěděl o tom, že to má být jinak. Na to jsem nepřistoupil. Tak to tady uvádím proto, že mi se kolikrát stalo, zejména když jdu do, do události, komentářů, že to téma mělo být třeba nouzový stav, to si pamatuju, nouzový stav a pandemický zákon. A najednou to téma, který měl být úplně vedlejší, nakonec jedna otázka, co člověk říká na zvýšení úrokových sazeb ČNB, tak to celé bylo o úrokových sazbách ČNB a o inflaci. Jo, ne, To bylo úplně jiné. Tak no, to bych si musel ustěžovat. A kdybych si to dovolil napsat, tak bych hned dostal ťavku, proč kňourám, kňučím, proč si stěžuju, politik má být připraven na všechno. A tady najednou prostě... Ne, politik dopředu to má jasně dané, a když je to trochu jinak, tak řekne, ne, přesto nejede vlák, jinak tam nejedu já, jo. E, jenom si to fakt jako zkuste si to zase, vizualizujte si, když ten samý tweet bych napsal já, nebo někdo Hnutí ano, co by se odehrálo, jo, co by se odehrálo. Pro mě dvojí metr, nezlobte se na mě. A zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Mám teďka jednu zajímavost a pak zase dvě fotky. Tak, manželství pro všechny. To bude podle mě velmi zajímavý příběh v poslanecké sněmovně, který se tam vrací. A to z toho důvodu, že se evidentně na něm neschodnou ani představitelé jedné strany top 0,9 s 3% preferencí. Podívejte se. Markéta Pekarová Adamová. To mám tady dost často, teda mimochodem, budu muset s tím něco udělat. Eh, ale nějak to nejde jinak, musím na ty věci reagovat. V 21. století bychom měli mít všichni stejná práva, nikoliv je rozdělovat podle sexuální orientace. Návrh k uzákonění manželství pro osoby stejného pohlaví podepíšu a podpořím. No a pod tím Miroslav Kalousek, to tu mám také teda často, se přiznám, který reaguje také člen Top 09. Každý občan má stejná práva bez ohledu na svou sexuální orientaci. V právním řádu ale neexistuje právo na dítě. Existuje v něm však nezadané právo dítěte na otce i matku. Proto s tvým názorem nesouhlasím. Pozor, je v rozporu s programem, který jsme s Karlem Schwarzenbergem psali. Vidíte, tak tam už je rozpor. Já jsem rád za tu otevřenost. Jo, že, že, že tam je vidět, že tam je dvojí pohled na, na to manželství pro všechny. Bude to opravdu zajímavé sledovat, co se bude dít v poslanecké sněmovně. Otázka je, jestli teď, teď je to opravdu nejdůležitější, co máme řešit. Jinak za mě platí neustále to samé, říkám jsem to od začátku, abych narovnal práva, nepojmenoval to manželstvím. Ale to, to je jak volání na poušti. No a teďka zase dvě fotky, dva obrázky, jak se vám slíbil, jak mi posíláte. Tak na prvním je pan primátor, když už jsem dneska mluvil o tom zastupitelstvu, tak aby se to zase krásně propojilo, pan primátor Hřib, který tam zalévá takové to dřevěné, takové ty dřevěné opěrky, které jsou kolem stromu. Vidíte to? Jo, to, je hrozně, to je hrozně zábavný, ještě se u toho směje. Tak ho zdravíme, pana primátora. Ten druhý obrázek, si dělá srandu z toho, ten ne? o mně, já jsem řekl, abych to vyvážil a vnímal to jako sebereflexy, abych tady jakoby v úvozovkách nepomluval jenom ty druhé. Tak tam si udělám srandu i ze sebe. Mimochodem, ten obrázek se vám tady už se sám jednou sebe prezentoval a přiznal se k tomu. Vidíte to? Nahoře je US, US, Macher, Macher a CZ, Nacher. Vidíte, jo? A já tam spím, nebo usnul jsem to, jak jsem tady vysvětloval, to bylo ve tři ráno ve tři ráno, mám tam tu kolu, tušku v ruce a tak dále. Někdo to takhle spojil do jednoho obrázku. Takže vidíte, tohle to se šíří, to je dobře, ten český humor, já ho mám rád, jen tak dál. Posílejte mi dál tyhle ty různé fotky, ať už konkurentů nebo poslanců a politiků hnutí. Ano, já je tady budu také na střídačku prezentovat, aby to bylo trochu vyvážené. Tímto bych se pro dnešek vámi rozloučil a znovu zopakoval, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky.